Dříve než dojde k přestřižení pásky a symbolickému otevření stavby, bych chtěla ještě něco říct k tomu, jak tento projekt vznikl. Vše začalo v lednu letošního roku, kdy jsme se dozvěděli, že jsou vypsány dotace z Evropského fondu pro regionální rozvoj ROP Střední Morava, oblast podpory rozvoj venkova a podoblast podpory fyzická revitalizace území. I když bylo málo času a žádost se musela odevzdat nejpozději do 16. března, přesto jsme se pokusili projekt připravit a o dotaci požádat. Manželé Koenigovi ze Starého Města nám vypracovali projekt a administrativně žádost o dotaci připravil magistr Vlastimil Vaněk. K našemu velkému zklamání se dotaci nepodařilo získat. Poté požádali jsme stavební úřad o územní rozhodnutí a obecní zastupitelstvo projekt rozdělilo na 2 části a začali jsme připravovat realizaci první části, což bylo prostranství před kaplí. Na konci srpna přišla potěšující zpráva, že dotace nám přeci jenom byla přidělena. Moc dlouho jsme neváhali, oslovili jsme firmu Investa z Uherského Hradiště, která pro nás vyhlásila výběrové řízení. Z tohoto výběrového řízení vzešla realizační firma Promont Uherské Hradiště SRO, která zahájila stavbu 19. října tohoto roku. Ve druhém kole nám s administrací dotace pomáhal inženýr Kašpar a firma Regiozona. Na stavbu začal dohlížet pan Radek Malina jako stavební dozor. Co vlastně pro nás firma Promont na dětském hřišti udělala, vidíte sami, ale já bych to trošku zrekapitulovala. V roce 2013 zde na dětském hřišti byly vyměněny pouze hrací prvky a na další úpravy nebyly finance. Ostatní rekonstrukční práce byly odloženy na neurčito a nám se v letošním roce tyto práce podařily dokončit. Vyměnili jsme z bezpečnostního hlediska nevyhovující asfaltové povrchy, cestiček, obnovili jsme dopadovou plochu s gumovou obrubou, vyměnili jsme plot, schovaly se kontejnery na odpad do přístřešku, upravila se manipulační plocha před kontejnery, pořídily se lavičky, odpadkové koše a co mě nejvíce těší, je výsadba nové zeleně. Všem jmenovaným děkuji. Bez jejich přičinění by se dílo nepodařilo. Děkuji za trpělivost a pochopení našim spoluobčanům, kterých se tato stavba přímo dotýkala, a doufám, že již nic nebrání v řádném užívání dětského hřiště. Nyní bych předala slovo otci Robertovi, aby posvětil tady tu část stavby. Nyní přestoupíme k obřadu žehnání. Ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. První lít a pak to celé dílo. Tak nyní dojde teda k tomu slavnostnímu přestřižení pásky. Prosím pana inženýra Martina Budaře, aby mě pomohl přestřihnout pásku, ale ještě předtím bych mu chtěla poděkovat za trpělivost a pochopení, protože to s náma určitě neměl jednoduché a vycházel nám velice vstříc tomu, co jsme si vymýšleli dodatečně, i když to bylo časově dost náročné a napnuté, tak vám přesto děkuju. Tak pojďte. Takže tímto přestřihnutím předáváme hřiště dětem a jejich rodičům k užívání. A děti, pojďte ke mně, pojďte si vyzkoušet nové cestičky, dostanete tady takový malý úkol, aby jsme to hned prověřili, to hřiště.
Začínáme. Připravte se. Pozor. Běžíme teď. Výborně, tak tady jedno kopino, druhé kopino. Jste šikovné, jak se vám běželo, děvčat? Mě dobře. Nezakopli jste? Ne. Výborně, jste šikovné. Jedno kopino, druhé kopino. Děcka, ty tady budete chodit s příkolkama, odrážedlama. Co tady bude hrát, co? Tak máš? Takže můžeme se přesunout, ne? Ano. Ještě druhé kopino. Toto prostranství, jak můžete všichni vidět, se také proměnilo k nepoznání. Před domem chovatelů je plocha vydlážděna kamennou dlažbou, vysazen centrální strom lípa, který je doplněn kruhovou lavičkou. Zbudování a osazení zvýšených záhonů s plochami na posezení zárubní zítky, instalace 2 uměleckých kovářských skulptur, které pro nás vytvořil náš umělecký kovář Víťa Bobčík. Zmenšila se zde svahovitost terénu pomocí kruhových schodů, odstranili jsme betonové panely, výstavbou plochy ze zámkové dlažby pro příchozí ke kapli a výsadbou zeleně. I na této druhé části se spolupodíleli manželé Koenigovi, firma Investa, magistr Vlastimil Vaněk, inženýr Kašpar a firma Regiozona, firma Promont Uherské Hradiště, pan Radek Malina jako stavební dozor, Víťa Bobčík a hlavním investorem celé akce Evropský fond pro regionální rozvoj ROP Střední Morava, který přispěje na tuto stavbu dotací ve výši 4 200 000 korun. Teď bych ještě předala slovo inženýru Martinu Budařovi, zástupce firmy Promont, nebo spíše jednatel firmy Promont, která to má všechno na svědomí. Dobrý den. Přiznám se, že když jsme se dověděli, že budeme realizovat tuto zakázku, tak jsem se rozmýšlel, jestli v tom krátkém termínu, který nám zbyl na realizaci, jestli do toho půjdeme. Myslím si, že rozhodnutí, které jsem učinil po několika bezesných nocích, se snad podařilo zvrátit v dílo, které vám bude sloužit. Je to pro mě stavba, ve které je spousta splněných modliteb, protože těch návazností, které museli tady se udát v rámci té stavby, bylo tolik, že v tom krátkém čase jsem někdy skoro nevěřil, že se to může podařit. Chci poděkovat našim pracovníkům, kteří tady udělali mnohdy víc, než jsem po nich chtěl, protože jejich nasazení bylo pro mě velkou inspirací a věřím to, že tento areál, který teďka dáváme vám k užití, tak opravdu se podaří vám naplnit ta vize, kdy se tady bude snoubit relaxace v této uspěchané době a duchovno, které čiší tady z té kaple. Děkuju. Tak já ještě jednou děkuji firmě Promont. Ty bezesné noci můžu potvrdit také. Ale naštěstí vše se podařilo a myslím si, že je to opravdu krásné místo. A teď prosím o odhalení soch. Božské dítě, tisíc andělů, tisíce raků, na polštáře sníh
sochám a předávám slovo naší místostarostce Jarce Kasperové, která nám něco prozradí o vytvořených sochách. Děkuju. Jsem naprosto dojatá. Myslela jsem, že řeč, kterou jsem si připravila, řeknu z paměti, ale raději to přečtu. Autor soch, podolský kovář Víťa Bobčík, neměl lehký úkol. Dostal totiž nejednoznačné zadání a pouze 3 měsíce na zhotovení. Když jsme za ním přišli se slovy: Víťo, potřebujeme 2 pěkné sochy před kaplí na nové prostranství do konce prosince a nevíme, co vlastně chceme a jak by sochy měly vypadat, pouze víme, že nechceme nic abstraktního, tak se zamyslel a řekl, že jsme se zbláznili. To chce aspoň rok času, jsme od něho slyšeli. Máš na to 3 měsíce, mi na to. Bereš? Tak prý si to rozmyslí. Za 14 dnů přišel s několika návrhy, popovídali jsme si o nich a on řekl: já to tedy beru, šéfe. A začal pracovat na modelu. Za další týden přinesl model budoucí sochy a my jsme byli nadšené. To je to, co jsme si představovali. A Víťa začal v kovárně kovat, brousit, svařovat. Nakonec sochy přivezl a jsou zde v celé své kráse. To, co ho inspirovalo, byl citát od Luciano de Crescenza, což je současný italský filozof a spisovatel. Všichni jsme andělé pouze s jedním křídlem a můžeme létat jen tehdy, objímáme-li jeden druhého. Vezměme si příklad z tohoto citátu a využívejme tento prostor k setkávání, relaxaci, odpočinku a rozjímání. Děkujeme, Víťo, za tak inspirující sousoší. A nyní požádám otce Roberta o vysvěcení této části areálu. Vážení, ještě dovolte nějakou myšlenku předtím, než vnesu žehnací modlitbu. Jak vidíte, i bláznovství je krásnou inspirací k dobrým dílům. Takže pokud blázníme v tomto směru, tak je to spíš i žádoucí. Ale právě chtěl jsem se ještě vrátit k těm krásným sochám a říct jedno. Kdokoliv přijde na toto prostranství, tak hledá až příliš to duchovno jenom. A tak někdo může si pomyslet nějaký padlý anděl a podobně. Ale prosím vás, opravdu stoupme na zem a jsou to lidské postavy, tak jak už i řekla paní místostarostka. Právě s tím symbolem křídla, což nám připomíná anděla. A anděl je poslem lásky, míru, spravedlnosti. A právě i my stávejme se takovými anděli a snažme si navzájem pomáhat v životě, snažme jeden druhého podporovat v té pouti pozemské, která směřuje do nebe. Tady, jak pan jednatel za realizační firmu říkal, tady čiší to duchovno. Ano, je tady kaple, Boží přítomnost mezi lidem zde, který žije v Podolí. Můžeme krásně právě spojovat tu relaxaci a čerpat, dýchat do sebe to duchovno. Také nezapomínejme jenom na první část, ale spojme to tělesné s duchovním vždycky, když přicházíme na toto místo. Nyní pronesu žehnací modlitbu. Všemohoucí Bože, Ty probouzuješ v lidech touhu po poznání Tebou stanovených přírodních zákonů a dáváš jim schopnost, aby je objevovali a tak se podíleli na rozvoji Tvého díla ve světě. Děkujeme Ti za to a prosíme Tě, zhledi na své služebníky, kteří budou užívat toho, co bylo s tak velkou péčí zbudováno. Zhledni na tento duchovní areál, podporuj růst vzájemné lásky, prosazuj
a hájí spravedlnost, ať se zde šíří radost a přispívá se k upevnění pokoje, které nám i celému světu přinesl tvůj syn Kristus, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Na všechny kaplo? Ano. Tak na závěr obřadu žehnání tohoto areálu soch i vy přijměte Boží požehnání. Pan s vámi. Bůh původce všeho tvorstva je stále činný, ať nás vede svým světlem, abychom ho plněji poznávali a vytrvale se snažili prosazovat pravdu a pokoj. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Dobrořečme Pánu Bohu díky. Naše malá slavnost se blíží ke konci. Já požádám o to, aby frišky a sekáči podtrhli tuto krásnou slavnostní vánoční adventní náladu. Zaspívají nám pár kolet a krásných písniček. Potom bych vám chtěla poděkovat za vaši účast a my jsme si pro vás připravili takovou malou upomínku, perníčky, které tady můžete si potom vzít na stole hned, jak je Šimon s Michalem přichystají, a komu je zima, tak nechce občerství, máme tady nějaký svařák a čaj. Takže moc krát děkujeme a prosím frišky a sekáče. Děkuji.
Pastýři to dítě našli celkem kvítě, hned povlekají, dary dávají, Jezuláku, Jezuláku. Vydávko tu leží, hvězdy na ně sněží, z nebe zlatý hřbit. Pojď se poklonit, Jezuláku, Jezuláku. Já ti nesu dvě kožičky, ty zahřály tvé údičky. Já zas trochu mlíčka, já ti nesu veselého, beránka ze stáda svého. S ním si můžeš vrátit, že to vadí. A co mi ti tu dáme, darovaní, co nemáme, To ještě fotečku, děti.